ale nejdřív přijde na řadu představení všech hráčů. Pavel Širůček v Ratíchov, Stanislav Nocar Plzeň, Miroslava Obrmajerová Praha, Miroslav Májek Uherský Brod, Stanislav Mistrík Ostrov, Jiří Dušek Pláskovice, Luboš Langer Pěčí, Lada Sitová Lančkrou, Jiří Plesný Valašské Meziříčí, Josef Mitošinka Praha. Seřaďte díly základních jednotek podle uvedených předpon od největší po nejmenší. Za A nano, za B piko, za C mikro, za D mili. I tentokrát vám ještě jednou přečtu zadání soutěžního úkolu. Seřaďte díly základních jednotek podle uvedených předpon od největší po nejmenší. Správná odpověď? Mili, mikro, nano, piko. Správně odpověděli a vítězem se stal Miroslav Májek. Pocházíte ovšem, jak jste sám uvedl, ze Slovenska. Studoval jste vysokou školu, jste podnikatel. Nemáte strach, že třeba jako vlastně Slovák, když se narazí na nějaké takové specifické české věci, že se můžete dostat do úzkých? No, je to právě možné. Říkanky reči nedávám. No, to já je nedávám. Tady se to podle toho, co se objeví. No. Uvádíte, že rád cestujete po Moravě. Takže speciálně po Moravě. Kde to máte nejradši na Moravě? Já bych řekl Punkva Kras. Punkva Kras, no to je to nádherné. Zájmy, sport, squash, fotbal, to všechno aktivně? Dá se říct, ale ne profesionálně. V publiku, kamarád Milan. Dobrý den. Dobrý večer. Vy jste se třeba radili o tom, radili jste se vůbec o tom, jak bude tady pan Májek postupovat? Tak spíš se jako připravoval, jako že bychom se radili vyložení nějaká taktika. Že jste nestanovili třeba, kdy to mám vzdát určitě, jste ne, to, jak se dostal. Jako to, ne. Vy jste mu řekl, aby to nevzdával. Ne, on je chytrý a ještě se zodpovědně připravoval, takže nějaký ten melounek si myslím, že odkutáme. Jo, takhle. Takže se vás máme bát jako člověka, který bude plenit naše trezory. No, uvidíme. Chcete něco pravidlu? Ne, nepotřeba. Tak se podíváme na první otázku. Jak se nazývá taštička k uložení osobních věcí zavěšená na opasku? Za A srdíčko, za B slezinka, za C žlučníček, za D ledvinka. Já myslím, že to bude ta ledvinka, když já si dávám mobila do žlučníčku. Dáme tu ledvinku, Dčko. Ledvinku Dčko. Dejme Dčko. A takový žlučníček, no, hezčí. Ale ledvinka je správně tedy. Druhá otázka za 2000 korun. Pod označením Modrý Portugal se obvykle skrývá za přidušený cizinec. Za B vzácná známka. Za C modrosrstá kočka. Za D odrůda vína. No tak teď bych asi urazil kamarády v Hodoníně, kdybych to nevěděl, že je to Dčko odrůda vína. Někdy to Ačko je taky docela možné. Ne, nechcete Ačko tedy přece jenom. Možná, že bychom zavolali, ale radši to Dčko. Radši Dčko tedy, dejme Dčko. Mohu říct, že to je odrůda, která teď velice zase přichází zpět, se vrací na trh, kde se lidé hodně začínají pěstovat. Je to velmi dobré víno. Je to správně? Třetí otázka na 3000 korun.
kolika ranami kladiva opraví dědeček Pec v textu klasické písničky Pec nám spadl. Za dvěmi, za B třemi, za C čtyřmi, za D pěti. No to je právě ten případ. Pec nám spadla. Vypadá mi opraví. Starý pecař není doma. Nikdo to tam neumí, nevím, jak to je. Tam máme kameníka, ten má kladivo. Ten do toho. To je asi pro diváky. Pro diváky? No dobře, myslíte, že diváci tu písničku znají tedy? Ten do toho, já bych do toho bouchnul třeba pětkrát, ale... Mám dát tu otázku ke divákům? Dobře, já divákům samozřejmě tu otázku zopakuji. Kolika ranami kladiva opraví dědeček Pec v textu klasické písničky Pec nám spadla? Za A dvěmi, za B třemi, za C čtyřmi, za D pěti. Hlasujeme teď. Čtyři procenta, dvě rány, 8%, tři rány, 9%, pět rán a 79%, čtyři rány. Dostali. Nezbývá asi než jenom souhlasit s diváky, protože skutečně já to nevím. Takže poznačte Cčko. Chcete Cčko? Dejme Cčko. Je to jaksi druhá sloka toho díla. Tam se říká, zavoláme na dědečka, ten má velké kladivo, dá do toho rány a už je to hotovo. Dá do toho dvě, to bylo málo, dá do tři, dvě, tra, ne, čtyři jsou to, je to správně, máte 3000. Čtvrtá otázka za 5000 korun. Z čeho se nevyrábí cukr? Za A z cukrového javoru, za B z cukrové řepy, za C z cukrové vaty, za D z cukrové třtiny. No, takže snad by to mělo být to Cčko cukrové vaty. Ta se vlastně dělá z cukru, takže obráceně. Chcete Cčko? Snažte to Cčko. Dejme Cčko. Je to správně? Je to správně, máte vědět. Záchytý vod, velmi důležitá otázka. Jaká křestní jména měl takzvaný zuřivý reportér, pražský novinář Kiš? Za A. Egon Eustach, za B. Emil Erwin, za C. Egon Erwin, za D. Emil Eustach. Egon Erwin Kiš. To by byla škoda ty nápovědi asi vyčerpat. I když zase bych padl úplně na nulu. To je relativní, že? Potom ty nápovědy vám nebudou k ničemu, v případě, že teda vypadnete. To zase je pravda, že ušetřit si jenom vyšší otázky, také má něco do sebe. To je to právě asi... na soutěžící, jak se rozhodne vždycky. Jediná možnost, protože v podstatě to nemá cenu, když je to jednou za život, nerisknout. Takže zkusím to Cčko Egon Erwin Kiš, zní mi to tak, že by to mělo být ono. Cčko Egon Erwin Kiš chcete? Určitě? Ano. Dejme Cčko. Jste řekli taková typicky česká otázka. Trošku maďarská možná. No je to, já si můžu jenom souhlasit. Typicky česká otázka, když se řekne Egon Erwin Kiš, tak je to jasně české. Odpověděl jste správně. Máte, už to nedopadne nijak tragicky pro vás, neodejdete s prázdnou. Můžu se vrátit domů. Teď už se můžete vrátit domů, jestli chcete, dáme vám 10 000. Tady vám bude znám papíry. Ještě asi další otázku zkusím. Další otázku byste chtěl. Aha, s jídlem roste chuť. Podívejme se na šestou otázku. Kde se obvykle zapíná dámské prádlo, které se jmenuje body? Za A na zádech, za B v rozkroku, za C na břiše, za D na boku.
To teda... To teda nenosím. Ani jsem to teda ještě nezapínal, na muži. Tak jako muž si to můžete představit, že se rozepínat, jo, to je... Rozepínat asi taky ne. V rozkroku to asi nebude. Na boku, to nevím, na břiše, taky asi ne, abych dal na těch zádech, že to bude. Když jak vlastně to body vypadá. Nějaký důležitý předpoklad, tohle aspoň tušit. Vy to znáte. Jsem se o dámské prádlo poměrně detailně zajímal, tedy to je pravda. Takže nejsou si jistý, ale dal bych logicky to Ačko na zádech, protože jiné možnosti se mi nezdají, takže označte Ačko na zádech, i když jestli to tak nebude, tak mě to donutí zřejmě spoluhráči koupit. Takhle je to, takže chcete tedy Ačko. Vezmete si žádnou nápovědu. Mám označit Ačko? Označte Ačko. Dejme Ačko. Je to tak. Je to dámské jednodílné prádlo, většinou z elastického materiálu, které se zapíná na patenty nebo suchý zip. V místě, které lze označit jako řekněme, nejintimnější, což tedy ta záda zrovna nebudou. Je to v rozkroku, představte si. Tak. Takže ta záda, že jste označil, vám vynesla 10 000. Víc vám nedám. Je to smůl. Tohle ode mě dostanete, co se dá dělat, ale na druhou stranu, byl jste tady, zúčastnil jste se vám hry, to se každému podaří, to hodně, mějte se krásně, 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 krásně